Takže čau lidi, já jsem Lasicek a v dnešním videu se podíváme na to, jak jsme jeli do Brna, viděli jsme Minecraft a mnohem dalšího a s kým jsem tam jel, to se dozvíte hnedka po intru. Oh hi, thanks for checking in. I'm still a piece of garbage. Dobré, ne? Čau. No dobrý, takže tohle je Jonáš, ahoj. Zdravím. Tohle je Matouš. Čau Matouši, tohle je Tomáš. To je, ne Jonáš, to je Filip. Takže Jonáši, cože se stalo? Nic se nestalo, až nepádě. Jo, vůbec jsme to nepřejeli, že? Ne, ty jo, vůbec, ty krásno. My jsme to nepřijeli, jenom už je to za náma, to je rozdíl. Já mu přísám, že tam ta obložka nebyla prostě. Ne, jako byla tam, tam viděl, že jo. Já jsem nechtěl čeho říkat řidičovi jako kam jedem, protože ten to má vědět. Hele Tomáši, ty jsi mohl se jako občas trošku ozvat? 2,5 kilometru pojedeme rovně. Super. Tak Tomáši, tak nějak, co se stalo teď? Tady Ondřej. Jak já? Tady Ondřej. Tam zadal, že jedem do parku. A můžeme jít? A Ondřej nás navedl, někam úplně do prdele do parku. Tady to je krásný. Se se projdám, že jo? Jo, přesně, musíš jako, ber to pozitivně. Prohodíš Olympia Park, vole, super. Ještě jednou, nahlas mi to. Ale, slausně, bych radši teď seděl v Mekáči a dával si Happy Meal, než abych tady byl v parku. Ale? Ale vypadá tady pěkně. No vidíš, vole. Takže za mě úspěch, vole. Ty vole, už to tady je, vole. Čum na to. Ty vole. Ten bazok, tak to je Crazy. Minecraft meal berem. A tady v tomhle budou taky ty. Ne. Jo. Hračky došly. Tak a teď jenom půl hodina čekání. 25:12. No, tak to jsme koutka. A myslíš, že je dobrý nápad se jít zeptat a udělat s nima rozhovor? Kámo, rozhodně. Tak jo, tak já jdu, počkej. My natáčíme video, vadilo by vám, kdybyste tam byli. O tom, že jdeme na Minecraft film, to je celý. Ale my tady máme Steva. Počkej, jako vaj? No. Počkej, co se tu děje? Počkej. Máme Steva asi. Co to je, kámo? I'm Steve. Jak jste se rozhodli, že půjdete na Minecraft? Úplně normálně. Musím se přece vidět, jak vypadá v filmu, ne? No, správně. Tak. A vzal se sebou své kompány, Je to tak? šli jste do Mekáč a už neměli hračky? Doufám, že ještě tam nějaký soustav. Jo? My jsme se právě koukali a už tam nebyli, tak trošku jsme zoufali. Doufám, že nebude nemilé překvapení, že tam budou. Ale jo, mají tam. Naschledanou. To nejsme my. Třeba nejvíc cringe věc natáčet taky vlastně. Protože byli úplně zmatení chudáci. Ale máme to. Jakoby už teďka nestíháme borci, takže... Ale prosím tě, chudák ten týpek, ten Steve Borec prostě byl Ten byl šťastný z toho, podle mě. šťastný. Jo, určitě. Protože co jste to tady na mě přichystali? Meanwhile. Já zavolám Ondrovi, jak jsou na tom. No, posunuli jsme se o 2. To by bylo hodně číčí. Hele, tam vidím Jonáše, Jo? tak oni jsou docela daleko. Ty vole, nice. Já nevím. Pojď, jaké je jak se, jo dobrý, já mám. Vy máte? Počkej, jak se na tom? Máme to. Počkej, co? Kámo, mega, ty jste byli rychlejší než my? Borci, tak pozor, jako vy jste si tady odešli, abyste si schálovali celý mekáč, prostě ne. Ale my jsme na ně čekali, jo? Tak to vůbec, Já jsem si vyčkal. To real, bro, podívej na to, recepty tady máš tajný. No. Kámo. Vyzkouším Minecraft. To je gigantická kolo. A to je v tom menu, to musíš, kámo, tak nám neprojde, kámo. Ale jak si prostě si chtěli koupit pití v mekáči, když máte tohle, to do prdele. Já si jak kráva, kámo. Podržte to někde, kámo. Já mám jenom jednu ruku,
A není tady kámo se někde podloží, jak se kolik ten mekáč si dáte? Ale musíme to schálovat ten mekáč. Já mám ne, počkej. Protože ty hran holky, ne. Ty vole. Mám to dělat? Může to s tímhle. To máš to. Chálka. Mega nice. No dobrý. Dobrý, jdeme chálovat. Stačí si u nás založit účet. ČSOB, jdeme vám naproti. Ano. Vepředu někde. Můj příběh. Jsem Alex, těší mě. Alex je mixčí. Yes. Yes. Let's go. Absolutně nemá. Nakonec je to vlastně vůbec nešlo, jako. Jo, no jenom v tom traileru to bylo mega random, na prostě objeví nějaký 4 osoby, já prostě Jo, Kam jdeme teďka? Do Mekáč. Do Mekáč. Jo, Matouš musí. Tak jo, tak čau Matouši. Čau. Čau. Čau Matouši. Kámo, to bylo geniální. Padá mi kalhoty. Gadem. No, ale to byl nedrbar, že jo? A vonilo to jak kámo ta omáčka z Mekáče. Ale že jo? 2 vůňoši. Jo? Je tam 2. Jedna taková víc chemická, druhá taková méně chemická. Jo, ta víc chemická byla, když šli do overboard. Mně přišlo jako jenom jedna, jo? Mně přišly jako 2, jedna klasická i overboard a jedna to. Mně přišlo, že to vonilo, že jo? I když přišli do nedru, se mi přijde prostě jako... Jo, je to nějak spíš Víš, co se nám dá? No. Stejnou vůni pouštěli v jurském světě. Tak asi chci podívat, co v tom je, že jo? Jsou důležitý věci, ne? Jsme si koupili. Jo, nějaká spolupráce. Ty bys si dal spolupráci do videa. Ty vole, spolupráce by mohla být. 20. Hoši, doufám, že mi dropne. Hoši, doufám, že mi YouTube money, kámo, YouTube. Hoši, doufám, že mi dropne. Nechcem zkusit ten McFly. Jo, McFly, sám to zkusit taky. Jo, To jsem si... damn. To nechci. Hoši, já se dám. What's up? Tak to asi cením. Můžu vidět, co tady natáčíte? Včela. Ovce. Co je bylo? A nebo nějaký orečko. Co to je, vole? To je helma, kámo. Co to je? A to je epic taky, kámo. Dej si to na hlavu. Goutek. Kámo, král. Král Mekáče. Ukaž, ještě to máš. Hoši, mám to. Tam je coś velkýho černýho, hoši. To je nějaký kámo. Nějaký kámo. Kámo, to jsou úplně random věci. Plášť, kámo. Hoši, pojďme. Yes, pojď. Na kombi to. Damn, bro. To se moc jako nefiluje. Hoši, mám holo. Jo, a tam... Hoši, mám holo, vidíte to? No. Epic, vole. Damn, bro. Tak to je teda mega good. Damn. Made in China. Co jsi čekal, vole? Tak jdem někam jinam. Bereš GoPročka? Někdo už čtenku. Tam je půlka hambáče, vole, co s tím mám dělat? Ty, bacha, kámo. Už se to nese. Prostor. Naprosto fucking epic. Ty vole, hoši, já budu nějakou sračku ráno. Tohle bude nejvíc epic video, jako. Hlavně moment. Ondra. Jo, tady je parkoviště, Ale... Ten McCrit bude v tom, čemu se nerozjíždí. No jak je to kuře hodně... No jako tu texturu tvrdou, tak se prostě nerozjíždí, že jo? Smart as fuck. McDonald's pro tips. Bude tam přiřaže. No to mi to postav. Ale tam bylo jako hodně sus momentů. Bylo hodně sus věcí. Kámo. Ale nejlepší. Ale dobrý to bylo jako dělat. Jak ten... Whoa. Does it have a ping? Technoblade. That's a legend. Jak jste si dali omáčku k tomu? A to kyselá, kámo. Nejlepší.
Máte ty sladkou kyselý. A ještě ani jedna není načatá. No taky sladkou kyselou právě, já jsem si, že máme jako něco jiného. To je Big Mac Household, no. Dík. Mám se. Tak, jdeš. S tím proved, kámo. Já možná nemám mozek, ale mám nápad. I may not have a brain, gentlemen, but I have an idea. To fucking jde, jaký magor, Filipek, co kurva jedl. Prostě kámo. Švača! Nemyslím na to, aby tě bylo kámo. Fucking yes. Kámo, tak dělal nějaký debil. Ty jsi prase, vole. Tak pojď. Já nevím, proč já myslím, že půlka lidí, prostřední půlky. Ještě jeden, ne. Ta spodní půlka není skoro vůbec. Považuji, já jsem to vyladil ještě docela dobrý nebo ty. Dík. Ne, ještě ona. Co, vole? Taky toho Big Maca. Já nechci. Ale všichni si ho dají taky. Ne, to okay, dobře. Ty to Alex tě rozhodil. Ne, mám rozhodil. Ty to máš Filipe, když jsem ten burger dostal, tak ta prostřední půlka byla skoro plná. A spodní byla jako neexistující. Ta hoď byla tam je doteďka spodní, tohle je spodní. No právě, Jak to zavřeš? ty spodní, kámo, to skoro neexistuje, kámo. Protože nějaký demen prostě to jedl. Tím stylem, že ty vole. A jsme bez světla, lidi magoři. Já oni už zavírají fakt jako, ale. Ale ještě jedna sladkokyselá, borci. 4! Narvem tady, co tam vyjde, jo. Vypadá mi 4, kámo. Máš chodit s ním do prdele. Tam si tyhle 3. No proč jich tady 5, kurva? Že co? Borci, co děláš? Kámo, kde se tady spawnulo 5 omáček? Kámo, čum, tam půlka není. Nabídni se. Půlka ventilace, kámo. Nemůžu, takže to máš. S tím cyklem, a oni Tak pojďme. asi přeplnil, tím to prostě vypne. Ondra, tady jsme první. Tak jo. Ty vole, to je hodně zmrzlý. No, to máš hodně blízko. Tak jako... První dojmy? Nemůžeš dočkat, co? Jdem, kámo, Ondřej, v klidu. Tak pojď. No, studený hodně. Kámo, ledový. Já umírám, kámo. Může na to urmána. Filip, roztrky mi ty prostě do prdele. To na večer. Tam je jak prostě, kámo. Pojď tam. Tak to první dojmy? Studený, co? No, sudí to, no. Kámo, ale ty věci v tom jsou strašně divný. Myslím, že to je jak praskací kuličky trochu. Něco tak máme. Apelujeme, chcete ochutnat? Musíš takhle, kámo, přijdeš, vole. Kámo, fucking, ne, bro. Kámo. Mačkej. A mě to furt praská v Oh. Ty to máš to ještě? Nalij mu to na to. Pojď. Nalij mu na to ten McFlurry, kámo. Ty pičo, ne. Ne. Jo. Wow. McDonald pro tips. Borci, našli jsme tady secret prostě jídlo. Je to fakt bombastický. To máš bude velmi nadšen. Že tohle musím sežrat. To stačí takhle. To v podstatě dezert. A je to dárek, takže to nemůžu odmítnout. Jo, a zhodli jsme se, že když si nedáš aspoň jedno sousto, tak tě nikdo neveze. Tak tě neodvezem. Bohužel, je to tak. Ano. Pošle to tam. Už se ti tu sračku sejít teda, kámo. To je malinkatý, ještě tu bulku si k tomu dej. To je to, co si super, jo. Yes. Já on se pak pochutnal, ale já to běž. Yes, to má. Bude sračka. Počkej, chceme udělat ten drop? No jasně. Tenhle to chytá, tenhle to pouští. Let's go! Crazy. Nejlepší catcher. Hello there. Ty na náš východ je jako zavřený, když se podíváte na tady. Jo, my jdeme obcházet, teď musíme obejít, teď musíme obejít celou Olympii. Yes. Ondrovi ten parkoviště, na kterém bychom byli, kdyby nebyl koko. To není pravda, to není pravda. Ještě doufám, že tam to auto zůstalo. Pneumatiky minus, motor minus. Já se ozvu, až budeme v autě zase.
Jestli ho najde. Takže tak. A ještě mě zajímá taková klasická věc, jak byste to hodnotili od 1 do 10 film? Solidní 8. Kolik? Solidních 7. No, tak nějak tak 7,5 třeba. Crazy. Já bych dal 8. A jak byste hodnotili dnešní den na scaleu cringe od 1 do 5? Do 4, sorry, do 4. Od 1 do 4? Jo. 2. Scale cringe. Jakože 2 je hodně špatný? To je mate, ne? 1 do 4. Jo, okay. No. Takový 3. Taky 3? Jakože hodně a cringe? 4 je nejvíc, jako. Já nevím, já jsem to řekl úplně ráno. Bylo to jako bylo to trošku cringe, ale to bylo dobrý. Co, Filipe? Yes, bylo to bombastický. Já bych to klidně zopakoval někdy, kámo. Určitě. Náš je dobrý řidič, ale vůbec neví, kam jede. Ale to je kvůli mě, ty debile, to za to nemohl. Od toho, co jsem přijel od odbočku, tak už to nebyla má chyba. Já jsem se dostal před Brnem, ptal Johnnyho, jak víš přesně, kudy máme jet a Johnny. Jo, já jsem se díval ještě, jo. Všechno vím přesně, potom Jonáš prostě za 10 minut. Počkej, Borci, neměli jsme někde odbočku. Hoši, jo. Proč jsme se dostali do Olympie včas? Drž hubu. 15% na mě a zbytek na Ondře. A ještě tak 2% na Jonáše, že zapomněl odbočit. 2% na Veru. Drž hubu, vole, teďka chci ukončit video. Děkujeme my všichni tady, co jsme zbyli, Matouš umřel, že jste se dívali na tohle video. Nezapomeňte dát like, odběr a zvoneček jako vždycky a uvidíme se zase někdy u dalšího videa, co? No, já si dávám brejle, není to tam vidět, ale dávám si brejle, takže čau.